Jeď. Kdyby to někdo chtěl vidět nenaproxovaný, tak tady to je. Jsi to umí? To je ten sem pět. Máš pět, jo? Doufám, že nemáš v ruce tu blbost. Za dva. A to můžeš použít na Varloka, tak to by bylo ještě ještě. Ale to je, že je demon. No. No. Demon kostky, to je špatně. Aha. Můžu? Ano. Jeď. Spame. Co to dělá? Akorát, že když mu dáváš pecky, tak je dáváš i mimo hrdinovi. To není vůbec špatný. Jako není to úplně ideál, ale tak co už je. Spam. Říkal jsem, do třetího kola prostě zabiju, je to. Říkáš to čtvrtý. Ve čtvrtý, ale teďka mě tam bude vonit, pokud si tam hodí na sebe na třetím, tam to byl vůz. Tak... Jedeš. Tak jo. Tak, za dva. Přijde. Tak, za dva. Ježišmarja. Žádní Alici ani hrdina nemůžou utočit. Bo. Bojí kolo. Jo, ještě ne, ještě ne. Risk. Víč. To si mi nelíbí. To je druhá možnost, no, potom... Tak už. Cože? No, tak to je ono. To je ono, jo? Jsi připravený na to, za 4 do tebe. Yeah. Můžu? To bude. Tak když sničí trinket, tak mi to padne všechno. Tak jo, tak. No, myslím si tak, že nejsem pět, takže logicky sundám všechny attachmenty z pěta. Toto jo, no, odtrsí. Ale kdyby ne. Tím, tak je to imba. Top deck. Je to krvě být headlanket, to je ten člověk. To je attached pět, jestli tam nebylo. Ale může to tam zůstat, ne? Nemůže. To, jenom se vyruší ten efekt té karty. A kdybych tam vyložil další tu sféru, tak... To by mohlo. Ten podobný blbo. A teď se to zabugovalo. Já to většinou dávám dvě na sebe ty sféry, protože to jsou dva trinkety a už se ničí hůře. No. Co, utočíš do mě? Ne. Žádný kamikadze? Jeď. Tak bude hůř jako. Bude hůř, no. No. Jsi jako připravený dát potom za jedno kolo prostě takový jako že 8 metrů. Za 8 do tebe. To by už mohl být normální, tyjo. Ty vole. Ten nejnaboostovanější hrdina. Můžu, jo? To tam máš ještě jednou v té ruce, ne? Můžu? Tak... Můžeš, no. Čiže jenom. Jo, to už vím, co tam je vlastně, takže to mi nepomůže. Já si dám kurkisy. Bomba. A můžeš hrát. Jako, tak jo, no, že jo, co už. Já si tady za 4 vyložím kosu, veškerý kombat, když to dá mě healuje. A dám si za 8 do tebe a výhlu. Jsi to prokaučoval. Jo, tak si nebudu. Co to děláš? Nezautočíš. Ne, počkej, ne, toto není ono. Aha, to je jediná, tak to si zautočíš. Tak za 8 do tebe healuje se. Co si zautočíš a v tom případě, ale já teda aspoň... Si to... No, to nemá cenu. Tak já ti to vrátím aspoň za 4. Sakra. Jo, můžu. Proč tam fakt máte spojence? My dávno být mrtvý. Nepotřebuju teďka dva top decky tomu, jo? Tak. On nepotřebuje van hitnout, jo? To nebyl asi nepovede, protože když bude útočit postupně, tak já se vyhýluji za každého, ale je to zabít. No, jasně. A já potřebuju zničit tady toto. A to taky nebyl top deck. No jo. Tak... Ty už máš 22 myš na sobě. Jo, mám, no, tak asi dám dalšího hlíka. Ještě tady tohoto. Tak. Můžeš hrát. Yeah. No, to už je konečná. Balík. Balík nemůj prostě ničit ability a to, no. Jasný, za 3 se zabetonuju.
A zaplatím si to ještě a za 10. Žiješ! Za 10 let. Teď se opustí, rušíme to dneska, jo? Za 10 let. Žertuješ. A proto jsi přišel. Chtěl jsi rychlou hru, máš rychlou hru.